Král Herodes nechal uvěznit lidi, kteří patřili k naší církvi, a krutě proti ním zasáhl. Mečem dal popravit Jakuba, a když viděl, že si tím získal Židy, rozkázal zatknout také Petra. Petra tedy střežili ve vězení čtyři stráže po čtyřech vojácích. Velmi jsme se o něj strachovali a usilovně se za něj modlili. Noc předtím, kdy jej chtěl Herodes předvést na soud, spal Petr mezi dvěma vojáky spoután dvěma řetězy a stráže před dveřmi hlídali vězení. Najednou u něho stál anděl Páně a v žaláři zazářilo světlo. Vzbudil ho a z Petrových zápěstí spadly řetězy. Petr za andělem vyšel z vězení a prošel kolem všech stráží až k bráně do města. Brána se sama otevřela a oba vyšli ven. Náhle anděl zmizel. V domě Marie, Janovy matky, se modlilo mnoho lidí. Sloužila jsem tam a uslyšela klepání na dveře. Opatrně jsem šla otevřít a k mému překvapení tam stál Petr a my se právě modlili, aby se dostal ven z vězení. Znovu jsme poznali moc společné modlitby a Boží slovo se šířilo a rozmáhalo.